was waiting for the moment to arrive. I wouldn't miss it for the world. I was waiting for the moment to arrive. Waiting for the moment to arrive. Táži se vás, pane ženichu, Miroslave Pokorný. Zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou Fong Tao Le. Ano. Nyní se táží vás, slečno nevěsto, Fong Tao Le. Zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Miroslavem Pokorným. Ano. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Mnoho krásných let, naplněných každodenními radostmi a normálnostmi.